Já jsem jako strašně nadšený z té kvality toho zápasu. Znamená i ze strany Vyškova nás, tak si myslím, že to byl takový fakt jako učesaný, dobrý, prostě fotbalový zápas. A samozřejmě jsem ještě jako ten nejvý trenér, který se rychle natchne a někdy rychle je zklamaný. Takže to se učím, ale musím říct, že fakt jako z toho zápasu byl strašně jako spokojený, jak byl jakoby herní, jak Vyškov se snažil prostě nás překonat. My je rychlí protiútoky, návraty a tak dále, takže měl spoustu fakt jako dobrých herních situací, moderních a z toho jsem prostě nadšený, jaký fotbal se hrál a nám zas ukázal prostě věci, na kterých nehledě na to vyhraje se, prohraje se, který je potřeba se zlepšovat, který je potřeba prostě dohnat, obrovská kvalita, obrovský přínos Jurase, Matěje, Krise Kieho, takže obrovský dík za to, že s takovýmhle přístupem a s takovouhle kvalitou přišli mezi nás a tím nám prostě strašně pomohli těm nám, jakoby mladýmu mužstvu a radost prostě takovýhle zápas koučovat s takovýhlema hráčema a k tomu se ty naši třeba přidají, takže pak je to jakoby milý a hezký a nám ukázali věci, který je potřeba dohnat a kterým se potřeba přiblížit trpělivě právě jakoby systematickou cestou, takže fakt jakoby super a prostě makáme dál a pro nás, pro tu další motivaci a tak fakt jako skvělý zápas. Ve Vlašimi jsem na přípravě říkal, že pro nás existuje jenom první poločas, že na to musíme mít tu 100% koncentraci, že se vlastně hraje 45 minut, nehledě na to, jestli druhý poločas, co a jak. Protože jsou důležitý ty první poločasy, tak jsme s toho udělali zápas na 3-1 a to, takže vyhnul jsem se tomu a spíš jsme to směřovali celkově, že ten zápas ve Vlašimi nám něco ukázal. A musím říct, že jsme se na to dejme tomu zaměřili na nějaký projev náš, aby byl prostě lepší a v nějakých pasážích to tam vidět bylo, na druhou stranu je potřeba pořád tam člověk vidí ty rezervy a v tom se prostě ještě musíme zlepšovat, ale už se to tam projevilo, to, co jsme chtěli. Na druhou stranu říkám, ještě to potřebujeme dostat na daleko větší kvalitu. A on ten první poločas byl takový, byl prostě jako herní, no, že Vyškov chtěl ten zápas nějak načíst, chtěl jako co, jak se to bude vyvíjet. A díky tomu to bylo takový fakt jako herní, že se dalo čekat, že to se to rozhodne třeba až ve druhém poločase. Super. Já si myslím, že to je strašně důležitý. Protože tyhle kluci jsou zvyklí většinou prostě x let dominovat a přehrávat a je to jako fakt jako válec nad těma soupeřema a hrát ty zápasy prostě poločas nebo jo, nebo těsně přes poločas a jsou rozhodlí. A tady je to prostě, nevím, úplně čistý čas, jak se samozřejmě hrál, ale byly tam dlouho pasáže, kdy ani třeba nešlo vystřídat, kdy se na to čekalo, což je prostě super. To znamená, bylo to prostě v té hře, ten herní tlak a jedině super, že i v tom zápase je fáze, kdy vás ten soupeř dostane, vyplyne ze hry, ne cíleně, že bychom se někde zatáhli, ale vyplyne to prostě ze hry, že jsou na míči, a že i bráníme a učíme se tohle, protože to je nezbytný, ta hra se přelejvá, musíme mít zvládli prostě všechny ty herní situace ve hře, takže super a i tak bylo vidět, že tam prostě ty chybky jako děláme, na druhou stranu ten zápas to musí ukázat, ten tlak a fakt jedině dobře a znovu říkám prostě, že to ty mladí kluci tohle to zažívají a jedině tak se můžou zlepšovat, posouvat, takže fakt jako jsem nadšený, co nám to za materiál ukázalo a jaký ten fotbal jakoby vypadal. On už vlastně naskočil i v té baráži se Zápama a tam díky tomu už tam jsme řešili jeho jako možný posun, ale díky tomu, že jsme do té sezony šli obsazený a dejme tomu na těchto pozicích středního záložníka, tak jsme ho nechali v dorostu z toho, ať pravidelně hraje, má prostě mikrocyklus a je připravený a samozřejmě byla otázka času, že jsme věděli, kdy ten posun jeho
jeho přijde, a teď se to i tak vyplynulo, byly reprezentační srazy, to znamená kluci, Štěpán Beran třeba, který naskakuje, dejme tomu na této pozici záložníka, i když vejš, tak se vraceli trošku pozdějiš a on je ještě trošku jiná typologie, že on dokáže hrát trošku tu nižší pozici, kde dokáže víc ještě tvořit tu hru a to hrálo i pro něj s tím příchodem prostě jakoby Kryse, takže myslím si, že tam se dobře doplňovali a ukázal potenciál, ale zároveň samozřejmě na něj bude ohromně náročný, protože umí, ale vidíme, co ještě je potřeba, aby zdokonal, v čem se zlepšil, aby to dotáhl jako dál, než jenom do druhé ligy. Jo? A není to jenom on, jsou to i další, ty kluci jsou talentovaní, ale říkám, je potřeba s ním pracovat, je to o trpělivosti, jsou mladí a ty věci vidíme, takže to je to důležité a budeme zlepšovat. Takže hrálo pro něj i to, že vypadal dobře, hrálo pro něj i ta typologie toho zápasu, té pozice, kterou jsme potřebovali jakoby vyplnit, aby se do těch prostorů na míč on dostával. A to si myslím, že splnil. Pak do toho ještě Kuba Kopáček měl vlastně 4 žluté karty, takže všecko to tak zapadlo. Tady je tady spousta mládežnických reprezentantů, takže to bylo taky divoký. A vlastně z těch, co byli na reprezentačním srazu, tak nastoupil Adam Dvořák, který vychytal vlastně kvalifikaci 19, takže tam jsme věřili, že bude v dobrém rozpoložení. Na druhou stranu už po nějaké době teď potřeba, aby se taky do tréninku vrátil, protože se mu kumulují ty týdny bez tréninku a měl tam ještě mládežnickou ligu mistrů, teď bude třeba taky, takže i když u toho golmana je důležitý, že takhle chytá. Pak vlastně Ondra Kryčfaluši s Labasem, tak Ondra tento otáh tam celý, takže, ale byl díky tomu, že postoupili, tak byl v takové mentální pohodě a vrátil se jako velice dobrým rozpoložení. To samý Labas, který tam měl třeba nějaký ze začátku zdravotní problémy, kterým nehrál a hrál až ten poslední zápas s Řeckem, ale hned, když jsme spolu telefonovali po příjezdu, tak jsem z nich cítil jako ohromnou chuť a nevyčerpání jako z toho, což někdy samozřejmě hrozí, že jsou někdy z toho srazu vyčerpaný, že to je náročný a to pro ně je, protože najednou přepíná teď kvalifikace, teď tam taky chtějí uspět český národák postoupit, druhá liga, ale cítil jsem z nich, že jsou fakt jako v pohodě a mentálně jako dobře nastavení do toho tady jim makat a to ukázali. A pak Šmigis vlastně, který byl taky na kvalifikaci, tak to je samozřejmě jakoby útočník tady číslo jakoby jedna pro nás a důležitý hráč, takže pro ně tenhle jako nášup a záhu pro jejich kariéru tak je taky důležitý, aby prostě zažili a byli odolní a byli prostě připravení na to stresové prostředí úplně toho vrcholového fotbalu. Jsem jako zapomněl, pak byly samozřejmě pětky, z nich nastoupil Plankyč a ty se vraceli dřív, takže ten měl celý tenhle týden už s náma a mohl se díl zapojit a pak dostřídávali kluci Půdě a jsem strašně rád, že mu to vyšlo střelecky, myslím, že mu to jako strašně pomůže, vyřešil to fantasticky. Jo, a po těch zápasech, kdy on měl jako třeba výborný výběry místa, ale trošku třeba ta realizace, že tam ty chybky byly, tak teď naplno ukázal tu jeho sílu a jsme strašně rádi i za něj, že věřím, že mu to pomůže, že to je hráč, který je pro nás, má cenu, je důležitý a je hodně perspektivní.